Jižní Afrika je domovinou bezpočtu zajímavých a vzácných zvířat, včetně největší, nejobávanější šelmy afrického kontinentu lva. Já jsem Chris Douglas a při práci se zvířaty jsem cestoval celý svět. Všiml jsem si, že všude na světě se lidé bojí velkých šelem. A mají proto dobrý důvod. Teď se právě chystám proniknout do prostřed teritoria smečky lvů. Chci podniknout řadu pokusů, abych se dozvěděl, jak se tito nejobávanější predátoři savany chovají při lovu a požírání kořistí. Chci zblízka vidět, jak vypadá jejich takzvané potravní šílenství. Sakra, to jejich vrčení zní fakt hrozně. Televize Barrandov uvádí Hladoví lvi. Africká savana je bezesporu divočinou v pravém slova smyslu, jak si ji představujeme. Je domovem šelem, které patří k největším a nejnebezpečnějším predátorům světa. A právě tady se hodlám setkat tváří v tvář s africkými lvy. Společníka na nebezpečné výpravě mi bude dělat Scott Loeb, expert na práci s velkými kočkovitými šelmami. Scott pracuje s velkými šelmami přes 13 let. Společně se teď chystáme provést sérii pokusů a zjistit, proč jsou lvi tak úspěšnými lovci a proč se v jejich jídelníčku občas objeví i člověk. Abychom se dostali ke lvům co nejblíže, ukryjeme se do zařízení, které můžeme nazvat třeba šelmovzdorný trezor. Je to polykarbonátový box, který umístíme přímo do prostřed teritoria lví smečky. Pozorování lvů nebudeme potřebovat dalekohledy ani foťáky s dlouhými objektivy. Díky našemu ochrannému boxu je uvidíme ze vzdálenosti několika centimetrů. Vůbec poprvé tak budeme mít možnost podrobně sledovat jejich postoje, výrazy a chování z bezprostřední blízkosti. Náš box má speciálně umístěné otvory tak, abychom mohli filmovat nebezpečné šelmy z větší blízkosti než kdykoliv předtím. Jedinou slabou stránkou boxu je, že tyhle otvory mohou sloužit i jako otvory vstupní. Pro lví drápy. Kdyby naše ochranná skříň povolila, když budou všude kolem hladoví lvy, asi by to s námi špatně dopadlo. Při prvním pokusu jsme se rozhodli vyzkoušet jednu z nejúžasnějších schopností lvů, vyskočit do vzduchu a udeřit s obrovskou silou. Těžký lev umí vyskočit tak vysoko, že dokáže srazit k zemi téměř každou kořist, kterou v savaně potká. Tato schopnost významně přispívá k úspěšnosti lovu. Neboť lev se přitom dokáže vyhnout obranné reakci kořisti, třeba smrtícím kopytům žirafy vysoké 5 metrů. Se Scottem jsme zavěsili kus masa na větev tady toho stromu. Budeme ho zvedat do výšky a pozorovat, jak vysoko lvy vyskočí. Lvy jsou mistry v umění maskovat se. I před zkušenýma očima našich afrických stopařů se dokážou v trávě ztratit tak dokonale, že si jich nevšimneme, dokud se k ním nedostaneme na vzdálenost pouhých několika metrů. Proto celý tým připravuje naše zařízení a pracuje co nejrychleji. Jsme si vědomi toho, že takhle venku z aut jsme docela bezbraní. Lvy na nás mohou zaútočit každým okamžikem. Jakmile si lvi všimli naší návnady, zvedli jsme ji do výšky. Teď vidím přicházet dva. Jsou přímo před námi. Jeden, dva, tři. Lvi naše návnada rozhodně zaujala. A také si všimli nás. A tenhle vidí i kameru na stromě. Jako na rybách, podle mě lvi čekají nějakou léčku. Mnozí z těchto lvů se už setkali s různými typy pastí. Sledujte. Koukejte, jak skáče. Nechám ho dosáhnout. Hele, on šplhá na strom. Takhle natažený měří nejméně 1,90 m, možná přes 2 m. Určitě to maso dobře cítí, že jo? Rozhodně. Tenhle lev zřejmě ještě nikdy neviděl kořist takhle zavěšenou na stromě, ale dobře ví, co dělat, aby se jí zmocnil.
No, táhni! Ve smečkách tvořených pouze samci, jako je tahle, svádějí jejich členové zuřivé boje o potravu. Ale opravdu do tuhého začne jít, když se nějaký drzoun pokusí kus kořisti ukrást. Máme tu proti sobě nějakých 10 lvů a nemyslím, že bychom tohle přetahování mohli vyhrát. Věděli jsme, že lvy umějí skákat, ale čekali jsme, že tak do výšky 3 metrů. Zřejmě nás překvapí. Teda. Myslím, že jen málo, co je tak děsivé, jako být uprostřed smečky hladových lvů. Ještě před 2 minutami tamhle ležel a spal, pak si jen zvednul a hop. Právě přicházejí další 2. A vidí, jaký je tady všude rozruch. Uvidíme, co udělají. Dívá se. Obrovskou sílu, kterou mají lvy v zadních nohách, využívají k tomu, aby vyskočili až na hřbet velkým kopytníkům, které loví. Pak kořisti přeruší míchu nebo přetrhnou průdušnice, aby ji dostali na zem. Tahle výška mu nedělala žádný problém. To ne. Sleduju. Myslím, že půjde ještě výš. Teď odhaduje vzdálenost. Co jim vlastně umožňuje takhle skákat? Víš přeci, že loví ze zálohy, proto potřebují silné zadní nohy. Lvy mají také ohromné množství svalů. Jejich tělo je nabito rychle pracující svalovou tkání, což z nich dělá úspěšné lovce a umožňuje jim mimo jiné vymrštit mohutné tělo do značné výšky. Když vezmeme v úvahu délku těla, což je nejméně 1,80 m, délku natažených tlap, pak je to vážně pořádná výška, kam dosáhnou. Výsledky dosavadního pozorování nás překvapily. Protože jsme ale zvědaví, jestli lvy za lepší kořistí vyskočí ještě výš, v druhé fázi pokusu zavěsíme na strom celou mrtvolu antilopy. Jak se návnada houpe nad námi, nemůžeme se ubránit pochybám, jestli nás náš box před podrážděnými šelmami dokáže skutečně ochránit. Lvy si počínají velmi chytře. Vždy se snaží zmocnit kořisti s minimálním úsilím a rizikem. Když usoudí, že lov by byl příliš namahavý nebo že hrozí velké nebezpečí poranění, třeba od rohu silného zvířete, raději od útoku upustí a stáhnou se. Tahle kořist se však nabízí skoro zadarmo, proto není kam spěchat. Protože jsme usoudili, že lvy může rušit naše přítomnost, rozhodli jsme se ustoupit jim z dohledu. Musíme se držet poblíž aut a pracovat rychle, abychom přenesli náš ochranný box vážící přes 300 kg. Lvy jsou blízko a člověk zdržující se mimo auto je pro ně snadnou kořistí. Teď snad uvidíme, jak to vypadá, když se lvy rvou o kořist. Lvy vážící téměř 1/4 metráku skáčou zdánlivě stejně lehce jako domácí kočky, ale síla stisku jejich čelistí činí až 400 kg na centimetr čtvereční. Když takové čelisti sevřou tělo oběti, je s ní většinou konec. Po vzdálí sledujeme, že lvy změnili taktiku. Zkoušejí šplhat na strom. Takhle si počínají, když chtějí ukrást kořist třeba levhartu. Thank you.
Během hodiny z těla návnady téměř nic nezbývá. Agresivita šelem kolem kořisti odezněla. Lvy se nažrali, ale zbytky kořisti ještě nehodlají opustit. V téhle savaně jsme vystupovali smečku mladých lvých samců, kterým teď hodláme předložit kořist. Mrtvou antilopu buvolce.